Jste projektantem TZB a potřebujete lépe zpravovat změny návrhů napříč jednotlivými plány, pohledy a obory a zahrnout analýzu náročnosti budov do projekčního postupu? Je pro vás tvorba bezchybné projektové dokumentace a grafického znázornění příliš časově náročná? Vyřešení těchto výzev je klíčové pro úspěšné dokončování projektů a získávání více zakázek. Autodesk Revit MEP odpovídá na tyto potřeby nástroji pro navrhování, analýzu a tvorbu dokumentace, které vám pomohou přesněji a efektivněji projít celým životním cyklem projektu od konceptu až po výstavbu. S aplikací Autodesk Revit MEP se naučíte využívat možností informačního modelu budovy k tvorbě inteligentních modelů které v rámci modelu a mezi jednotlivými členy týmu zajišťují koordinaci změn v návrhu provedených kdekoliv a kdykoliv. Zjistíte, jak se s Revitem MEP překonat konkurenční tlaky, získat více zakázek, diverzifikací nabízených služeb, optimalizovat spolupráci v širším projekčním týmu, a vytvářet lepší dokumentaci díky automatizaci tvorby výkresů, harmonogramů a dalších. Pro více informací navštivte adresu autodeskclub.cz MEP. Dozvíte se, jak vám Autodesk Revit MEP pomůže lépe pochopit, jak do sebe projekty zapadají, omezit komplikovanost, zlepšit spolupráci, šetřit čas i peníze a ve výsledku získat více zakázek.